Čau, já jsem Karel, vítejte tady u nás v GT Sports. Dneska jsme si pro vás připravili video o přestavbě Porsche 911 991 GT3 RS. Jedná se vlastně o kompletní přestavbu absolutně sériového auta, kdy budeme provádět vlastně úpravu, nastavení, budeme vyměňovat brzdy, budeme nastavovat auto, a to pro použití hlavně na track days a na vlastně závodní trati a na maximální výkon možný. Auto máme na Heveru, můžeme se na něj kouknout. Jedná se o ultraviolet barvu, to znamená jednu z nejzajímavějších barev vůbec, v který můžete GT3 asi koupit v dnešní době. Je to auto z roku 2016, má něco kolem 4000 km, ale reálně vypadá jako nový auto úplně. Pojďme se podívat teda na díly, které na auto budeme dávat. Aktuálně jsou na autě karbonkeramické brzdy, to znamená kotouče se speciálníma destičkama. Přímo originál Porsche. To je asi největší zásah nebo jeden z hlavních zásahů, které budeme dělat. To znamená, budeme na auto dávat klasický iron kotouče, to znamená mají klasický železa, plovoucí kotouče. Je to asi nejlepší věc, kterou můžete udělat speciálně s výměnou za karbon keramiku. Samozřejmě nejzásadnější věc je cena a možnost měnit často ty kotouče, protože cenově to je asi tak desetina vůči těm karbon keramickým. Co se týká výkonu, tak jsou stabilnější, mají lepší brzdný náběh. Za nás je to nejlepší možný řešení speciálně na track days, na použití na okruh. Zároveň k tomu budeme měnit vlastně hadice, brzdový hadice. Jedná se o speciální teflonové hadice dělané na míru. Jsou dělané speciálně pouze pro nás teď aktuálně. Když to srovnám s ostatníma, s originálem, tak vlastně máme originál, je tady, to je originál Porsche. Hadice jsou udělané malinko jinak, protože tady máme jednu takovou speciálku. Takhle dopadl jeden z našich zákazníků, který měl hadice koupený přímo od jedné firmy na míru udělaný. Proto jsou ty hadice od nás dělané custom, jsou udělané jinak. Další ze zásadních věcí, které budeme dělat, tak je vlastně výměna aerodynamické části vozu, to znamená na podvozku. Jedná se vlastně o díly, které jsou ze spoda vozu. Jeden z prvních dílů, který je vlastně zásadní, a hlavní tak je vlastně zadní difuzor. Jo. Zadní difuzor je s vedením, jo, to znamená lepší aerodynamika vozu, speciálně v zatáčkách, v rychlých pasážích, speciálně na noise-life. Vlastně budeme zároveň s tím dělat i lepší aerodynamiku na přední nápravě, to znamená měníme plasty, které jsou vlastně před kolama, měníme i podlahu speciální z motorsportu. Vlastně tady ta podlaha je perforovaná, to znamená, dostaneme víc vzduchu pod vůz, dostaneme víc vlastně tlaku vzduchu pod auto, je to takzvaný Venturiho efekt, to znamená, auto má větší přítlak, funguje to jako obrácené křídlo, vlastně lepší přítlak v rychlých zatáčkách, lepší odolatelnost vozu. Pak máme tady část výfuku, jo, je to naše vlastní výroba, včetně klapek, klapky jsou samozřejmě kupované, ale výroba u nás. Tady ta věc, tyhle ty dvě věci odlehčí auto o 38 kg. Vydáváme z auta vlastně boční tlumiče, boční výfukový tlumiče. Přidá to malinko výkonu, malinko víc je to hlasitější to auto v nižších otáčkách, ve vyšších otáčkách vůbec nepoznáte rozdíl 38 kg. Na autě, kde se šetří na znaku, kde znak není kovový, je tam jenom samolepka, Porsche šetřili vahou, my šetříme 38 kg tímhle. Klasika, performance filtry, vzduchový filtry. Později můžeme pak ukázat, jak vypadá filtr po jedné sezóně. K brzdám speciální destičky, opět dělané na míru. Jo, jsou zelený, jak vy jistě uvidíte nebo znáte možná z našich fotek. Většina našich destiček je zelených, je to speciálně kvůli tomu, že máme naše vlastní směsi a používáme naše vlastní směsi. Je to možná z důvodu pravděpodobně nějakého know-how, a aby lidi vlastně nespekulovali s různou směsí. K destičkám patří titanové podložky,
0,8 mm. Je to z toho důvodu, aby vlastně teplota, která se generuje při brzdění na okruhu, vlastně zůstala v těch destičkách, nešla do brzdové kapaliny. Jedna z zásadních věcí. Tohle to už je pro použití na track days, speciálně dělané oka. Jo, je to jedno z, v Německu je to po nutnost, musíte to mít v jakýmkoliv track days. Pak funkční věci, štefty místo šoubů. Je to z praktického hlediska věc, kterou při častém měnění destiček vlastně zničíte jako první. Jednu ze zásadních věcí ještě ramena. Speciální ramena Unibal, tady máme na tvrdo uložení, tady máme taky Unibal, to znamená vlastně celé to rameno, je to v podstatě performance nebo závodní rameno. Auto je stabilnější, na volantu není jakoby cítit žádná vůle, když to srovnám s původním ramenem. Jo, tak takhle v podstatě vypadá původní rameno. Všechno na tvrdo versus měkký uložení gumový. Na tomhle ramenu si můžeme štelovat závěs kola, jo? To znamená další věc, kterou potřebujeme k setupu, k nastavení setupu vozu. Jo. Tohle to je víceméně k technice asi všechno. A pak nás čeká jedna z posledních věcí, nebo nejzásadnějších věcí, je to vlastně úprava, když se dělá poprvé na půl dne, skoro na celý den, a to je vlastně setup auta. To znamená vlastně, budeme řešit odklony, budeme řešit zbíhavost, budeme řešit vejšku, budeme řešit aerodynamiku zadního křídla, kde se vlastně zadní křídlo nastavuje do pozice, která teď není k dispozici, to znamená, že se potřeba tam udělat mechanický zásah. A vlastně auto nastavujeme primárně na použití na track days, hlavně na Novice Life. Tak jo, jsme někde uprostřed přestavby, máme aktuálně dole celý brzdiče. Vlastně je to originál Porsche, nebo spíš Brembo. A takhle na tom předním brzdiči je krásně vidět vlastně klasický gumový prachovky a vlastně celá tady ta žlutá plocha, to jsou vlastně keramické dosedové plochy, kde vlastně drží destička. Je to vlastně největší nevýhoda tohle z toho celého brzdiče, protože vlastně tohleto auto je skoro nový. Takže na tom není vidět žádný poškození, ale můžeme pak dát dostřih možná s fotkou, jak vypadají některá jiná auta. Každopádně vlastně kompletní celý tyhle ty plochy keramický po používání speciálně na okruhu praskají. To znamená, že se vlastně začne celá ta dosadová plocha drolit. Takže se po většinou po sezóně dělá vlastně kompletní repase těch brzdičů. Mění se klasicky těsnění vlastně a dávají se tam klasické pístky. Jo. Tam je vlastně klasický v podstatě závodní pístek. Pak máme klasické těsnění nový, to znamená, že je potřeba udělat kompletní revizi toho brzdiče. Když to auto jezdí hodně po okruhu, tak místo klasického těsnění tam dáváme těsnění speciální, které je na vyšší teploty, to znamená, že se nespálí tak rychle. Tím vlastně zaručíme, že ty brzdy mají 100% výkon. Zvlášť na okruhu. Jo. Je to vlastně jedna ze zásadních věcí, ještě se k tomu asi dostaneme, aby jsme ukázali, jakým způsobem se repasují brzdy, jakým způsobem to funguje a že je potřeba tohle to nepodceňovat, protože se to pak může špatně vrátit majiteli vozidla. Tak jsme se dostali k zajímavé věci, která je relativně běžná, nebo běžná na výměnu u většiny aut. U Porsche je bohužel nutnost sundat zadní nárazník.
a vlastně takhle se dostanete ke vzduchovým filtrům, jo. To znamená, můžeme udělat detail 4000 km, jo. Vlastně takhle vypadá nový filtr a takhle dáme příklad jako úplně jako šílený filtr a ten má za sebou jednu sezónu. Takže tady už nepomůže ani praní těch filtrů. Tady je potřeba prostě ten filtr jednoduše vyměnit. Tak jo, dostali jsme se na konec vlastně celé úpravy. Čeká nás vlastně poslední nejdůležitější věc celé úpravy, což je vlastně setup vozu, nastavení podvozku, nastavení geometrie. Tady kluci to mají hozený teď vlastně na plackách, na váhách, na takzvaných setupových kolech. Je to speciální zařízení, na kterém měříme a děláme geometrii na závodních autech. Je to vlastně zařízení, na kterém se dá udělat geometrie během i několika vteřin až hodin, samozřejmě záleží na jakém autě to děláte a v jakých podmínkách. Vlastně na zařízení se dá dělat zbíhavost, rozbíhavost, odklony. Celé auto vlastně pluje na ložiskách, to znamená, že vlastně je pohyblivé. Jo. Celý auto visí na váhách, takže vidíme v reálném čase váhu a vlastně nastavujeme zbíhavost, rozbíhavost, odklony, takzvaný rajk, to znamená rozložení váhy, výšku vozu a vlastně naklonění vozu, která vlastně je v harmonii s aerodynamikou a je to vlastně poslední věc, než to auto půjde na kola a než putuje potom k zákazníkovi. Tady se můžeme kouknout dopředu ještě, vlastně veškeré míry se měří, tady je to komplet dokola pod laserama a poslední laser je před vozem, kde vlastně vidíte výšku celého vozu, výšku náprav, výšku aerodynamických prvků a vlastně podlahy a difuzorů. Tak jo, díky moc za sledování videa, doufám, že se vám to líbilo a že se uvidíme brzo u nějakého dalšího. Díky moc.